Už tradiční mikulášská besídka se konala v sobotu 5. prosince v hostinci v Záboří. Pořadatelem je každoročně osadní výbor Záboří ve spolupráci se Sborem pro občanské záležitosti Vítězná a obcí Vítězná. Zaplněná hospoda praskala ve švech a bylo jisté, že téměř 50 dětí v doprovodu svých rodičů netrpělivě očekávalo mikulášskou nadílku. O to, aby jim čekání rychleji uběhlo, se skvěle starali pořadatelé. Díky připravenému programu se děti naučili balit dárečky nebo vyrábět ozdoby na stromeček. Také si na památku mohli vlastoručně ozdobit perníček. O hudbu se skvěle staral DJ Pavel Lár a různé hry pro děti měla připravené Eva Černá. Hlavu na hlavu. Tváš na tváš, tváš na tváš. Na řadu přišlo i Maňáskové divadlo a tři krátké pohádky. Stání na zuchou se trávy, po trávě se dobře tráví. Vlku, vlku, to je lež, vlci trávu nejedí, to holčičky nevědí. Vědí, pane vlku, vědí, ale odkud nepovědí. Náš trávu také nejí, kosti, to on má nejradí. Já jsem vlk, ne pes, budu-li tím sežeru tě. Trávu sjez, máš-li chutě, její plný les. Zhruba ve čtvrt na pět odpoledne dorazil Mikuláš se svou družinou. Nebo i zlobivé, nebo se ke mně dostalo nějaké špatné informace. Nejsem to sám, mám tu více čerty. Ale oni jsou občas neposlušní. Ale já věřím, že v těchto krajích se nacházejí jen hodné děti. A i když čerti budili hrůzu, tak žádné dítě ze Záboří do pekla neodnesli. Naopak Mikuláš měl dáreček pro každého, kdo pověděl básničku nebo zaspíval. Mikuláši, Mikuláši, kdo to tady děti straší, kdo to říčí, že tu jsem a proč s tebou přišel jsem. Povedená akce, na kterou se každoročně těší víc a víc účastníků, proběhla od 14 do 18 hodin a všichni, včetně Mikuláše, andělů i čertů, si ji parádně užili.